Takže ahoj lidi, zdravím vás Mufa, vítejte u 13. epizody z naší série na hru Overlord. Minulém díle jsme zničili kořeny u Oberona a teď se vydáme se vraždy samotného Oberona. Zničíme ho kompletně a to kompletně ve všech směrech. Tak 10 těhle. Jedno zeleného vem pryč. Vem pět tady. O tak, neštvěte mě. Nebo vážně si najdu mod, abych vás mohl zmlátit a budu vás zmlátit od rána do večera. Jestli budete mít na mě řeči. Já jsem vládce. Až já uznám za vhodný, tak já se s ním utkám. A do té doby můžete mlčet. Tudy, rychle. A zabít toho otrava. Hej, Gnarle, přestaň mě ponižovat. A zabití broučci. Zapte ho, rychle. Ale zdá se, že tu máme pokročilý nepřátele. Jako například tamhle toho špekatýho trola. Který to tu evidentně se rozhodl, že to bude hlídat. Utěk. A znova útok. Jo, chápu, musím porazit Oberona. A to bych... Aha, já jsem šel špatným směrem. O tak, sklapněte, než vás umlčím tím kouzelným tlačítkem, který můžu vypnout zvuk z videa. Jasný. Tímhle směrem je to. Jo, tímhle směrem. By to mělo být správně už konečně. Protože tam, kde je troll, očekávám, že asi nebude správný směr. Sklapni, Gnarle. Ten Gnarl mě pěkně začíná štvát. Ty taky sklapni, tvoje sestra by určitě tak neprovokovala jako ty. Tudy má... Kéž bych si fakt pamatoval, kudy to je k Oberonovi. Já jsem fakt snad zapomněl, kudy to je k Oberonovi. Asi tudy vážně to má být správná cesta. Ne, tudy to nemá být správná cesta, kamaráde. Jo, sklapni. Tak já to Oberona zkusím najít a až ho najdu, tak se vám ozvu. Zatím čau. Aha, zjistil jsem, že jsem šel prvým směrem celou dobu. Jo. Už začínáme být na správné cestě, když jsou tu tyhle krysy. Prvně vždycky v téhle hře znamená, že když narazíte na nepřátel, že akutně jste blízko cíli. Oživte ho, rychle. Jež ty, Gnarle, nebo tě fakt nechám zabít. Ty taky sklapni, ať si kdokoliv. Jen protože jsi moje žena, neznamená, že máš mi do toho kecat. Tady je. Konečně. Rychle. A já se musím vyhýbat. A zase souboj. To bude rychlej souboj, jenom pár minutovej zase. A tyhle jsou zatím slaboučtí nepřátelé. Veležáby. Vážně, nechceš na mě poslat rovnou krysy? Zap ho. Dělejte. Dobrá fáze. Zničenej. Útočí jednorožci rychle.
Zapte ty jednorohý potvory. Rychle. Tak. Teď ty. A je po něm taky. Teď, útok, hoši, útok. Zapte ho. Rychle, oživujte. Dělejte. A s těma krysama jsem si dělal srandu mimochodem. Sakra, zabij i tuhle krysu. Rychle. Upalí. Jsem chtěl mít radost, že poprvé za Overlorda mi nezabijou nikoho. Ale ne, jeden ze služebníků se rozhodne, že prostě naběhne do nepřítele. Útěk! Teď zabijte tohodle, dělejte. Rychle, já tě puš po něm. Hodní kluci. Útěk! A zase úder. A je po nich. A teď zabij Oberona. A je po něm. Pojď navždy s Bohem, Oberone. Toť konec. Elfa. Sakra, kudy má? Tudy, jo. Heleďme se, nový kouzlíčko. Další, už novou úroveň zase. Neměl bych být nevděčný, ale stejně. Už zase novou magickou úroveň. Tudy se jde do bažin. Moc dobře si vzpomínám, co jsem chtěl naposledy udělat. A jí říkám moc dobře, myslím tím fakt moc dobře. Tak. Ne, vy idioti. Kdo vám říkal, že máte líst do té pitomý vody? Tak, červení. Běžte k sobě. Do hnízda. Poslední. Jsou zelení. Všech 9 zelených, než se i hned dostaví sem. Díky. Hnědí, pochopte, že nemůžete jít se mnou do vody. Tak. Ohnivou magii máme. Ještě zabít tuhle žávu, dřív než mi zabije služebníka. Je to zabij nebo budeš zabit. Pokud li mi zabije služebníka, budu já v háji. Pokud li já zabiju jí, tak je ona v háji. Tak, a je po ní taky, za chvíli bude. Přestaň mi žrát toho služebníka. Ty taky. Ty to ani neskoušej, žábo. Tak. A máme to skoro za sebou. Ne. Červený použít teda fakt nechci. Nechci zabít ten posvátný háj. Tak, červení, ne, hnědí. Máme tu nějaký zelenáče? Ne, jenom hnědý, dobře. Dáme se do toho. Hej, tady, jednorohej. Tak pojď. Předveď se. Okus síl mých hnědých. Tak pojďte, jednoročci, pojďte, tady. O tak, zemři ty jednorohý koníku. Dělej. Už padni. Hodnej. Ustup, hoši, ustup.
Tak, tady je další jednorožec. A tamhle je poslední. Capte ho. Tak, a je po něm taky. A je po všech jednorožcích. I like objects too, Gnarl. Pochybuju, že by tu byly zelení někde, že jo? Tohle by se dalo vyřešit, takže všech 26 hnědých pošlu zpátky k domů. Všechny. I ten, kdo teďkom někde zaspal. To je jeho minus. Jestli zemře, může si za to sám, ne? Já za to nezpovídám. Jsem snad jejich chůva, abych zodpovídal za všechno, co dělají. Teď musím zjistit, kudy se jde tam dolů. Jo, tudy. Tak. A otevřít portál pro modrý. Tak. A ven v těch 30 modrých. 29. Jo, vlastně jo. Hnědý nemů. Hnědý jeden se někde zasekl. Zase. Jako vždycky. Tak pojďte, hoši. Hej, idiot! On se zasekl v kopečku. Sekl se na 90 stupňový rovince. Není to vůbec narážka na nikoho. Ne, hoši. Půjdete tam, kam chci, abyste šli. A když já chci, abyste šli tudy, tak vy hezky půjdete se mnou tudy. Ani to neskoušejte, hoši. I hned se koukejte vrátit. Ještě, pojď. Možná je to zdlouhavý a k ničemu, ale stejně je to můj k ničemu nápad. Jakže vás nenapadá nejlepší cesta? Tady přece tudy, hoši. Tudy. Jděte tam. I hned půjdete tam tudy, kudy chci, abyste šli. Tak. Vidíte, hoši, a ani to nebolelo. Teď stačí jenom to donést do domů a máte po práci, hodní kluci. Tak, padejte všichni tam, díky. A teď do země trpaslíků, která je přesně tam, kde zemřel Oberon. A teď si uvědomuji, že jsem měl jít asi do bašin. Ach jo, no což, ale mám plný životy, téměř, tak jdeme dál. Ten pocit, když mám nula služebníků a jdu do nový oblasti, kde nevím, jestli budou nepřátelé nebo ne, i když vím, že tam jako nebudou, ale jenom z té představy, že prostě mám jednoho hnědého a jednoho modrýho, to určitě bude fungovat. We are on the outskirts of the Golden Hills. Tak, a jsme tady. Tak, a zároveň to je konec dnešní epizody. Tohle bude pro dnešního všechno. Já se s vámi loučím. Mějte se krásně a zatím čau.